Tak, my jsme sem dneska přijeli, my jsme tady 10 hráčů, 96 a mladších. A spíš hráči, kteří hrají ve druhé lize, protože se nám teďka na konci sezóny trošku nakupili zranění, takže uvidíme, jak budeme vypadat v úterý a doufám, že se dáme dokupy a že přijedeme v jiné sestavě. Ale to uvidíme i zítra na tréninku a v pondělí na tréninku dvě třetiny nebo já nevím, těch 30 minut jsme se drželi statečně i s touhletou sestavou. A pak samozřejmě Kravl má obrovskou sílu a využil těch chyb, které my jsme udělali a zaslouženě vyhrál. No, jak ty říkal Jirka, těch prvních 30 minut vůbec jsme nebyli v zápase a prostě ho zaslouženě vedl. A na konci druhé třetiny jsme tam dali tři hezký góly a se to trošku uklidnilo, dali jsme další góly a bylo samozřejmě vidět, že už se asi všichni těšili na playoff, že to utkání nemělo takový tempo, že už jsme byli myšlenkama trošku jinde.